Vracíme se na věkovou kategorii juniorek. Startovní číslo 83 a domácí klub Nikola Valentová, Rozálie Uhrinová. A děvčata mají téma pírky. Takže další tematické vystoupení. Ano, tematické vystoupení. To je přesně to, co jsem chtěl říct. Děkuji ti za doplnění. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. And when God takes you back, you'll sing hallelujah, you're home. Rozálie Uhrinová a Nikola Valentová z Náchodské Mony, dva upírci, kteří se zakousli do juniorské věkové kategorie. Velice pěkná spolupráce mezi holkama, myslím si, že jim to úplně sedlo. Já teda v jednu chvíli úplně trnula hrůzou a myslím si, že to zrovna uvidíme, jak holky skákaly šprajcku a teda byly velice nebezpečně blízko sobě. To já teda fakt jako vždycky zavírám oči hrůzou, ale naštěstí se jim nic nestalo, všechno to doskočili tak, jak měli. Myslím si, že na to, že jsou relativně maličké, vypadají aspoň podle vzrůstu, tak se určitě nestratí v téhle věkové kategorii.